Koukneme na nějaké inzeráty. 60 za 40 tisíc? Tému zkusit zavolat. Tak. Než někdo přijde, tak ať to vypadá trošku. A? Ano? Souhrada, dobrý den. Já jsem se chtěl tady, jsi našel na bazoši 60 za 40 tisíc. Jo, ještě furt stále je na prodej. Tak to je bomba, tak já bych dojel. A je tam nějaké vady nebo něco? Ne, jenom kosmetika. Jo, tak se uvidíme. Super, dobré, naschle. Jo, tak to je ono. Jo? To vypadá dobře za ty peníze, jako jo, vidím jako to. Jenom prostě to není ještě umyté. To je bomba. Krasavé. No a co tam je teda špatně, protože za ty peníze to je masakr. Jo, však jak vidíte, tak je to úplně v pohodě. Tady jste strany. Jak tady jste strany? No, počkat. No to si děláte srandu. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Takže ve čtvrtek jsme si řekli, že uděláme nějaký minisráz tady u nás ve Frenu na Vapce. Dneska je úterý. Kapánek se to zvrtlo. Tamto parkoviště už je plné, teď parkujeme všechno tam kolem hal, tady. A je tady sakra moc lidí, vy jste se zbláznili. Ještě nám tu nějaké zůstaje, takže kdybyste chtěli, když se přijďte přihlásit, vám ještě radám. A můžete hrát Xbox, je tady grill, je tady Lidl nebo Penny Market, takže pokud chcete něco koupit, pojďte si koupit, můžete si ugrillovat a užívejte. Chcete tak? Jo. 48 euro. Euro? Máte mít terminál, mám? Na venky nebereme. Tak Lidl už je zavřený, ale můžete vypít dveře třeba. Chcete ještě? Emko, co? Ty nedostaneš, vole. Proč? Nebudu to říkat. Inkognito, jo? Neříkal, že to má tu ledničku na 14 dní? Ve videu? Jo, to je na 14 dnů, když mě potkáte, tak jo, vám prostě dám. Jo, na 14 dnů potkáte, jak ho potkáte, tak já už nemám. No, protože jsme tady začali víc kooperovat s naším městem, ani na tady dovolil takové akce. Je tady někde Kuba? Tu jsem. Ne ty, Kuba tady z myšky. Kubo, jsi tady? Kubíku, no? Za náma. Já bych chtěl poděkovat, že jsme tady udělali takovou p***inu. Uděláme barda pro Kubu? Pojďte, 3, 2, 1, jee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 e
dělat burdel. A ještě jedna důležitá věc, krom tady téhle akce 12.8. tady děláme u nás u garáže velkou akci, kde budou drifty, stunty, tam ten Kenem tam bude jezdit a spousta dalších věcí. Takže pokud budete chtít, jste všichni vítání 12.8. Je tam vstup 99 korun, jenom tak, aby se jen neřeklo. A je tam mega programu, mega zábavy, takže se na vás budeme těšit. Tak jo, užívejte event, pokud budete chtít jenom zahrát Xbox, můžete, pokud si chcete jogrovat, můžete. Chcete si jenom mít auto? Zvedněte ruku, kdo chce mít auto. Kubi, půjčíš nám kartu. Ten pán je kouzelník, takže on vám zapne všechny boxy na míti a můžete se tam dát umít auto. Jenom tady prosím vás, jezděte pomalu, jo? Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, tak možná už to víš, anebo ne, Kopřivnice je momentálně na všechny veřejné akce zrušena a proto jsme se rozhodli, že 12.8. za podpory města Frenštát pod Radhoštěm připravíme tady na tomhle place a na spoustu dalších okolo Friendly Fest Extreme Edition. Budou tady drifty, stunty, skatey, food festival, tuning, basketbal a spousta dalšího. Ani si to všechno nepamatuju, kolik toho je. Takže pokud chceš, doraž 12.8. do Frenštátu pod Radhoštěm, do Martinské čtvrti. Je to hned vedle naší garáže a vstup je jen 99 korun. Takže vidíme se tady. A teď zpátky na video.
to strava. Kultura, co je go? To je top! To je top! Já? To tu klidně nech tak random. Čest! To je top! Masakr. Hej, co se to tu má? Dejte mu počuní, on si zaslouží. On? Já ne. Píče, to je dobré, kamaj, kokot. Zvolat nějaký klasik, nebo nechat to plno. Jo, chceš, kdy jdej? Kdy nepřijel předtím, kámo, to bylo úplně plno. Já jsem byl to, co to je za auto? Oproti té Supře, p***. Takže jsem to, na to máš za kola, p***. Co s tím děláš? Kámo, to prodej, p***. Tak to v Polsku jezdí každý. No a co? Ale tady ne. Ale dívej se na to, kdo jezdí takého Mercedesa, p***. Čo, ty kola jsou taky dobré. Jestli je to na bazošu. Nebuď kůl, je to. Ale tohle se přelím, co já, to bude dobré, kámo. Já. Já nechám... Co to je, kolik je to těch palců? To je... Málo. To je 9 a 10? Možná, no. Ne, 10 to není, kámo, ten zadek. Dobre, ale jako furt bych to za to super vyměnil. Já ne. Nebuď blbý, vole. Dobré, ta šampaňská, OK, jako. Že taťko je koupili Matizy za 50 000 korun, dají si na někam rakve a vzali svoje kluky kamo a jedou republiku dokola za 10 dní. Úplně stylaři jak svině. Polepené prostě, víš jak, jako fakt dobré. Dneska se za náma stavili kluci, co jedou kolem republiky Matizama. Čaute kluci! Čau! Kluci se rozhodli, že kolem celé republiky pojedou v těchto pekelných strojích. Takže pokud chcete, klidně sledujte na Instagramu. A jak dlouho ještě pojedete? 8 dní ještě, jo? A dneska jste vyrazili a kam pokračujete? Pokračujeme směrem na Kovozo. OK. Nojmo a celý to takhle objedeme a vracíme se zpátky do Vrchlabí. Takže jste z Vrchlabí. Jsme z Vrchlabí. Držím vám pěsti. A z Vysočiny. A z Vysočiny. A když si nebudete večer mít na co připít, tak prosím vás, připijte na Matize. No já se o ten bílý bojím. Ten prižer je, kolik litr? Litr na 150 km. Na něj si připijte dvakrát, prosím. Nabíhám, takže klukům držte palce, pokud chcete, sledujte je na Instagramu a dívejte se na jejich šílenou cestu. Fakt dobré, mega jsem z něho radost, no. Konečně super projekt. Úplně byli zapálení, kámo. Konečně super projekt. Nejak ty driftiaci všichni. Jo, jo, stojí to za ovnu. Každý to jenom driftuje furt, ale jaké pořádné road tripy, ty vole. Tak jedem? Matizy? Ne, vemš mi jatu a já vemu Supru. Počkej, nevím, jestli mě bude stíhat, ale. To je jedno, jestli budu stíhat. Jako, jak ti budu volat vlasy, jo? Kamu, sorry, ale nemám to, no. Nemám, vole, bez těchy Supru. Nějak vymyslíme. Já jsem dost šikovný. Mám jako ruce ze zlata. Co? Co můžu napsat? Cokoliv. Všechno. A nemám tu gumu, já jsem se nezal flexu. Počkej, já vím, jak se tam podepíšu, přece to na kapotě. Tak se podepíše kapota, ne? Kapota se podepisuje, než to tak, je to tam. Ty vole. Ty si dal záležet. To je kýmůř. Tak to je. A ty tež? A proč ne? To je prostě... On se stýchí úplně. Takže vidíte tohle stavu. Počkej. Se můžete podepsat. Tak tohle není ani od nás. Tohle kreslil někdo jiný. Jo. Tam kreslí ostatní. Jo, to má turbo, jako. Budu dělat, že to je turbo. Vypadá tak fajn na vlasy, ale nebude to jedno. Jo. Turbo by M-ko. Není to hladu Garrett, to? Garrett, to? 320. Jdeme něco nakreslit? Jdem, a kde? Tam. Co tam nakreslíme? Hej, prý se může kreslit po autě, nebo co? Fakt? Jo. Ale já ještě zavařuju. Zavařuji. Mhm. Přesně. Co tam ještě neudělám?
Já nevím, nic nenapadá. Se maže po nějaké době. To udělám taky. Hej, neopít se! To udělám taky. Mě nenapadlo. Mě tež ne. Na kapotu by to bylo dobré, tam miliardy. Jo, že packy na kapotu. Taky parky. Počkej! Neptejte se, co to je. Má špínu za nechtem. Je to špína za nechtem, přesně tak. Vracím. Pokud chce víc koní, napíš, že jsi to na kapotu. Jo, aha. O, děkuji. Už asi stárnu, ale líbí se mi takové auta. Jak si užíváš akci, kapr? Co? Jak si užíváš akci? Kdo? Ty? Je to dobrý. A klasicky přijel jsem, byl jsem tady třetí auto a říkám Lukášovi, myslíš, že se to tu vleze? Naposledy, když jsi řekl, že uděláš malou akci, tak jsme zaplnili celé parkoviště u bílé, jo? Takže nevím. Ale jo, je to fajn, není tady zas tak průserů, hned první borec, co turoval, tak ho stopla policie, takže to moc lidí nedělalo a je to tady v chillu, takže dobrý. Kubo, co říkáš na první akci tady, vole, na frena mamičce? Na tak spontánní akci, jak jsme udělali teďka, je to dobré. Jo? Jsem spokojený. Kolik dnů předem to bylo oznámeno? 3? Možná? 3? Já nevím. A kolik je cca lidí, jak 200? 300? 200 tu mohlo být. 200 myslím, že je těch 500. 500 ne, 500 si myslím, že ne. Já nevím, jako tady mi přišlo, že aspoň 300 jsou. 300 tu mohlo být, ale 500 si myslím, ne. Bůh ví. Tak dejme tomu, že ten prostředek 400, že těch 100 se tu nějak mohlo ještě prostřídat. Ať lidi ve videu ví, tak Mička je teďka zdarma, že? Přesně tak, Mička teď mi je zdarma. Řekl jsem si, že když už tu ti lidi přijeli, udělali si čas, tak jim to dáme zadarmo. A když přijdete další víkend, tak on vám to dá taky zadarmo. No, uvidíme, uvidíme. No, kde je? No, pojď! Toč to, vole, toč to! No, pojď! Nezávisle na mé otázce, se mi slyšena něco ptala. Takže, můžeš to říct znova. Kdy bude mít pěnu, prosím. Růžovou. Já ho přemlouvám rok. Rok ho tady přemlouvám. No, hlavně je to slíbené už rok. No. Jako je, my si to pamatujeme všichni. Počkat, ty jako myslíte, ještě nemáš ne, růžovou pěnu? Takže jestli tady bude růžová pěna, tak tady nebudem jezdit. Jako reálně jezdím radši do Friedlandu. Jako. Slyšíš to? Ona jezdí do Friedlandu, proč tam je pěna? Jenže tady pán, ale pracuje se na tom už rok. To je něco jak já. No, něco jak ty a tvoje projekty, třeba 92, že? Zapomněte to tady! To musím skládat klíče. Jsem ti pro zubový klíče. Zubový? Co? A toto není zubové auto. Ne? Ne. Toto je... K***če auto! Tvoje, vole. To je tvoje? Jo. Do píč... Já jsem si, že to je zuby, vole. On mě to nechal kamoš, ale to mám pod dohledem furt, neboj. Já jsem myslel, že... Já jsem si, že to je zuby. Já jsem mu chtěl ukrát klíče. Aha. Kuba, další dotaz na pěnu. Hotová? Jo, jo, jo. Dřív než ta tvoje pěna. Saska? Ne. Pojď se vzadit! Pojď se vzadit, bo! 92 pojede dřív než ta pěna. O co? O co chceš? Co vymyslíš? Že 92, moje 92 pojede dřív než ta pěna. Ty to zdrá startuješ, že ty hoven? Tam naží jiný motor nebo něco. Co jsi na mě vymyslel? Co jsi na mě vymyslel? Sázím se s tebou, o co chceš? Já o co chce? O 10 000 klidně. A o to zesláte ten motor řešit. Že moje 92 pojede dřív, než bude ta pěna. Hej, ale proč to jakože řešíte, když... Tak co? Tak o 20 000. Ne, kamo. Co je? O 10 000 mi to rozjet teď. Kamo, před chvilkou se tady se mnou prál, vole, tak já si chci sadit. Jo, no, vymyslel ty hoven. Tak, my máme pobaleno, všecko je uklizeno a já vám chtěl poděkovat, protože ve čtvrtek dáme storyčko a v postu ve videu jsem řekl, že uděláme stras a vy jste to prostě naplnili úplně celé, to je fakt husté a já nevím, děkuju vám za to strašně moc, za všechny, protože ta atmosféra, co tam byla, byla skvělá, dorazili pěkné auta, dorazili fajn lidi a bylo to boží.
Takže jsem rád, že všechno dobře dopadlo. I na Sky to vypadalo, že mi chytl Skyline. Naštěstí jenom praskla hadice od vody a začalo to dýmit, protože to stříkalo ta voda všude kolem v motoráku. Takže se nic nestalo, já jsem byl mega vystrašený, ale všechno dobře dopadlo a ještě jednou díky moc všem, že jste dorazili. A ti, co nadorazili, doufám, že dorazíte příště, protože, jak už jsem říkal, za 4 dny, prostě když se hodilo pár storyček a lidi to sdíleli, tak vás tam bylo fakt několik set, spousta skvělých lidí. A upřímně to byl jeden z nejpohodovějších srazů, který jsem zažil. Všichni tam kecali, všichni chillovali a bylo to boží. Takže ještě jednou díky moc všem, co dorazili a vidíme se třeba na nějaké další spontánní akci. Zatím čau. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lil' quick.